Ahoj, já vás zdravím tady opět s Robertem, supertrener.cz a kulturistika.com. Ahoj. Dneska jsme si, nebo delší dobu trošku koketujeme s tím, že si vezmeme trošku na paškách proteinové tyčinky, protože si myslíme, že takovýto zdravý myšlení fitness světa právě u tohohle z toho sortimentu dost vybočuje. Řekli jsme si, že vám ukážeme nějaký tyčinky, který za to stojí a který za to nestojí. Ve finále, když jsme se tak na to tak podívali, tak nestojí skoro všichni za nic. takže něco prostě vám o tom řekneme, na co si spíš dávat pozor, protože pro lidi zkrátka nekouká na ty nutriční hodnoty, i když perfektně třeba se snaží držet jídelníček, ale pak to zbytečně úplně zničí nesmyslnou proteinovou tyčinkou, kterou sní. Ty dotazuje spousty, jako když třeba já se tam někomu jídelníček a odešlo, že to dieta nebo objem, takže vždycky ten dotaz zní, nemám čas na přípravu svačin, mohu místo toho jako alternativu použít proteinovou tyčinku a tak dále. Ta odpověď je ode mě vždycky ne. Ani v objemu bych to nedoporučoval, natož v dietě. Je to z toho důvodu, že dobře, prošlo to nějakým, že tam je trošku proteinu, v některých kvalitního proteinu, můžeme říct, u některých dokonce šetří na tom proteinu, ale je tam i sojový izolát, což je zase levnější alternativa třeba syrovátkovýho proteinu, je samozřejmě méně kvalitní a méně biologicky dostupný než syrovátka, takže z tohohle pohledu ne, ale hlavně sladidla, glukózo-fruktózový syrupy, cukry, tuky, oleje a tak dále, takže s dietním přístupem nebo se zdravotním životním stylem to vůbec nemá co dočinění a vždycky tam na odpovědi tedy jako alternativa za svačinu ne. Když už budete chtít mlsat, samozřejmě, že ten obal vás láká, protože tam je napsaný proteinová tyčinka a pro lajka to znamená, že asi to bude něco dobrýho, když se to prodává jakoby ve fitness shopu nebo něco takového, takže že to asi bude dobrá alternativa, ale bohužel vás klameme a musíme říct teda až na světlý výjimky, který ukážem, že tomu tak není. A vždycky radši doporučím, dejte si, když už nestíháte, rozmixujte si protein, dejte si protein k tomu třeba z ořechů, nebo si to rozmixujte, jak ukazují ty koktejly. Je to rychlá příprava protein s vločkama, rozmixuju mixéru, nebo s bílkem, tekutý, dneska už se prodává i na shopu, pasterizované bílky, což už je to zbavení toho, aby se báli nějakých syrových vajec, takže už dneska těch alternativ je spoustu na ty svačiny a rychlejch příprav, což ukazují i v těch receptech, videoreceptech se super drahé v kuchyni, takže spíš tam si berte inspiraci než u těch tyčinek. Přesně tak. Robert už naznačil trošku o těch sladidlech. Dneska je hodně velký trend dávat do tyčinek sladidlo maltitol, který samozřejmě, když toho skonzumujete trošku víc, tak způsobuje plynatost, průjmy a tak dále, což si myslím, že ve fitness světě vůbec nemá co dělat takovýhle sladidlo. Nechápu to teda u arašidových másel, kam to cpou, já chápu, že to teda výborně chutná, ale tam dochází fakt nadměrný konzumaci u těch spotřebitelů, takže tam je to velký průšvih, doslova průse, když to řeknu takhle. A u těch tyčinek samozřejmě, já to chápu, ten fitness průmysl využívá trošku toho, té poptávky, té klientely, protože oni ví, že v těch dietách se to lidi vyšťavují, že chtějí šáhnout po něčem dobrým chutným, tak se snaží dělat nějaký náhražky, ale jak už říkal Robert, nekvalitní. Jsou drahý ty tyčinky a přitom uvnitř najdete prostě základní složku sojový protein, sladidlo maltitol, tam vůbec není o čem. To si radši kupte ta tranku a uděláte víc, dá to ušetříte nic. Jo, já prostě tady důkaz třeba Marsky, Bounty, Snickers, prostě na podobeniny takových těch rádoby světově známých tyčinek, které prostě jsou samozřejmě výborné. A radši bych si koupil já osobně ten originál, když bych si chtěl fakt někdy jakoby zaprasit nebo pochutnat, když už fakt mám krizovku, než abych dával něco takového. Přesně, protože tady jakoby dáte víc peněz, ale jenom díky tomu, že tam je trošku vyšší obsah bílkovin. Ale jinak ten zbytek je de facto stejná sračka. On ten maltitol bude i v těch originálních, ale spíš tady jde o ty bílkoviny, o ten kvalitní zdroj bílkovin. A fakt, co jsme na to koukali, tady prostě máme vyrůstřen takový nejprávnější tyčinky a prostě nejsou dobrý, buď tam převažují ty cukry, tuky, špatný sladidla a hlavně špatný zdroj bílkovin. Přesně. No. Jako samozřejmě, že oni sázejí, jak už Michal říkal, na ten marketing toho, že to tělo je vyšťavený, nebo vidíte krásný obal a že to je název proteinová tyčinka, tak samozřejmě, jak už jsem říkal na začátku, že to, ale ta, právě, že tam ta kombinace toho tuku a cukru, dokonce i připravil takový menší článek, tak je právě spoustu lidí se třeba ptá, jak to, že pořád se vracím do McDonaldu, jak to, že mi chutná tady to a tady to. A dokonce už byly dotazy, jestli náhodou podezření ty výrobci do toho nedávají nějakou drogu, která by vám pořád jakoby v tom mozku dávala impuls tomu, že to chcete dát znova.
Drogy tam teda nedávají, díky bohu, ale je to právě ta kombinace těch tuků a cukru, která tělu hrozně vyhovuje. Když si dáte něco tučního samotného, OK, když si dáte něco, kde bude samotný cukr, OK, to tělo furt to nebude pro vás takový jako příjemný chuťově, pro ty chuťové buňky, a nebude se k tomu vracet, ale pokud zkombinujete jak ten tuk, tak ty sacharidy, nebo lépe řečeno ty jednoduchý cukry, tak pro to tělo je to prostě žádoucí a vyvolává spod takový ty pocity, že prostě ten mozek to bude pořád chtít, takže není to drogou, ale je to tom kombinací špatných věcí. Proto i ty tyčinky vám budou chutnat. A na druhou stranu ty, které mají smysl, který vám ukážem, tak de facto zase řeknete, jo, že mi to nechutná, ale to je právě ono, protože tam už to složení je dobrý pro vás a nikdy žádný výrobce nevyrobí tyčinku, kdybyste řekli, wow, tak to je dobrota a byla složení perfektní. Takže právě, že pokud chcete koukat na složení, tak si tolik nepochutnáte, ale za to tím dáte, co potřebujete. No, ale pokud samozřejmě si chcete pochutnat, tak na co zase utrácet za tyčinky 40, 50, 30, jestli můžete koupit Atramku nebo Marsku nebo cokoliv. A tím pádem to teda neřešit. Jako. Tím to neřešit, no, jakoby. Právě to nechápu těch lidí, kteří to řeší, tak kupují takovéhle věci a to si myslím, že je prostě špatně. Tak na to chceme jakoby jenom poukázat. Neříkám, že ne, nekupujte to, nejeste to samozřejmě, i my to máme v nabídce našeho e-shopu, tak to prostě zkrátka je, proč je taková je poptávka. Ale vždycky, pokud se nás někdo zeptá, proto vlastně i točíme my jako jediný video a řekneme, za nás dva, já bych si tohle nekoupil a nedoporučím to, radši doporučím nějakou tomu zákazníkovi alternativu, která má prostě pro něj smysl a je pro něj zdravá. Jo. Ale chápu, že plno lidí si chce nikdy pomlsat, chce to furt jako mít takovou tu myšlenku fitness světa, tak si to sebou vezme na cesty. Já říkám OK, ale nepřehánějte to prostě ve velký míře. A to si myslím, že u některých těch tyčinek docela se to přehání. Obzvlášť dneska právě takový ty trendy Mars Bounty, Snickers a nevím, hodně značka Bodylab, ta prostě dělá takovýhle, když to řeknu, prostě sejrají ty jako globálně másla a tak dále. Takže na to si dávejte pozor. Není to žádná exkluzivní značka, je to prostě šitka, když to řeknu tak. Ty Robe, si teda řekneš nějaký, vypíchneme tady tyčinky, které fakt jako si myslím, že stojí za to. Tak já myslím, že třeba tady od Extrafitu, ta Exia tyčinka je v pohodě, je to de facto protein. Jo, nic jiného tam není, je tam protein plus nějaký třeba sladidla, ale to bude i v tom proteinu klasickým. Takže zase jediný, co bych možná tak řekl, dejte si radši normální protein, bude vás to možná levněji. Ale jinak, co se týče alternativy, když chcete něco kousat a ne vypít, protože samozřejmě, když to budete kousat, tak trošku tomu žloutku nebo celkově tomu tělu dáte pocit, že jste aspoň něco snědli, než to jenom pijete, tak ta alternativa místo proteinu, tohle super, si myslím, takže to asi v pohodě. Pak tu máme ten Pure Bar od Prominu, zase to už čistý protein není, už tam jsou přidány nějaký sacharidy, ale komplexní. Dá se říct, takže i tuky vlastně chia semínka, nebo takový ty zdravý věci. Takže tady opravdu zase viděl jsem i spoustu komentářů, že no jo, ale mě to nechutná, ale jak říkám, ta tyčinka je kvalitní. Takže lidi nemůžete očekávat, že vám bude chutnat jako Mars nebo Snickers, ale pokud chcete kvalitu a alternativu místo svačiny, tak to tady OK, ale jak říkám, nemůžete o to očekat zázrak. Za mě třeba tady ta pistáciová chuť tam produktu, ale chutě individuální záležitost, každý jedince. To jsem chtěl říct, tak chutě individuální, jeden může hladit, druhý může chutnat. Já jsem s těma tyčinkama byl taky spokojený, takže pro mě v té dietě právě to je ono, když budete se přežírat vším možným a pak si dáte tuhle tyčinku, no, tak řeknete, ale nic moc. Ale pokud opravdu tu dietu nebo tu stravu budete říct striktně, tak věřte tomu, že si pochutnáte na tyhle tyčince, vím, o čem mluvím, takže za mě taky v pohodě. Pak tu jsou takový, dá se říct, že tam už bychom něco zhatili, takový střed, co se týká toho Amixu novýho, zase složení perfektní, co se týče proteinu, i na něm nešetřili, dá se říct, ale zase potom tam máme nějaký ty sladidla, nic moc, takže to už je takový zlatý střed. Plus teda zero várka, sice 0,0 gramů cukru, ale zase trošku ty sladidla tam. Jako s tím moc nesouhlasím. Jinak jako velmi dobrý tyčinky, když už tak určitě bych jsem vybíral tady z těch, třeba tady z těch čtyřek, samozřejmě těch tyčinek je mnohem víc, který za to stojí, ale je třeba fakt koukat na to složení a trošku vnímat to, co jsme mi teďka tady řekli, na to si dát pozor a na co právě, jakoby, Ale tady to vidíte i ten poměr, tady máme čtyři z toho de facto dvě, docela perfektní, dvě taky průměr, jak tady balík, tak špatný. Hromada, no, a úplně bych ještě přinesl za skladu větší hromadu dalších značek, ale je to zbytečný, prostě spíš jsme chtěli poukázat na to, že ty tyčinky není to, na čem byste měli stavit rozhodně vaší stravu. A pokud byste si chtěli zpestřit ten svůj jídelníček, tak radši kvalitní tyčinkou, protože pokud šáhnete po té nekvalitní,
tak to si radši zajděte do cukrárny a pro to tělo a pro vaši psychiku uděláte mnohem líp ten cheat. Určitě. Čiže stejně jako když máte ten cheat day, tak byste to spíš měli nacukrovat, udělat nějaký ten carb refeed, a to znamená, že spíš byste si vydáte cukry než tuky, a tady stejně to je furt nakombinovaný ten cukr s tukem. No. Takže jako jo, do prasečáku OK, ale i my tady k tomu máme přístup, de facto bych si mohl dát tyčinku každý den, ale já to v jídelníčku nemám, byste mi, a když mám prasečák, tak si budu zadělat ty cukrárny. Takže opravdu jenom, když třeba kluci řeknu, vyzkoušej to, nebo ochutnej to, nebo tady ochutnáme, než nám něco přijde novýho, tak jo, ale jinak, že by to figurovalo v nějakém stravovacím plánu, to rozhodně ne. Myslím, že to asi stačí ne k těm tyčinkám, je to takový, není to detailní, že vám tady budeme říkat, tady to má takový a makový složení, ale prostě jsme to tak shrnuli do jednoho pytle, prostě jsme nahlastili říct, že všechny ty tyčinky stojí za prd. Řekli jsme vám tady fakt nějaký čtyři, za kterými si stojíme, že to je docela dobrý, občas to třeba zařadit, pokud potom tak toužíte, samozřejmě na těch alternativ, jak už říkal Robert, je spousty, obzvlášť v jeho videích Super trenér v kuchyni, kde se to snažíme trošku jakoby pro ty lidi zpřístupnit takovou tu rychlou kuchyni. A tady prostě máte promosali spoustu nekvalitních tyčinek, takže pokud nemáte rádi úplně takový to svoje zdraví, kašlete na to, tak budíš, ale my za nás doporučujeme vyhnout se tomu. Občas zamnosat OK, každodenní použití určitě ne. Přesně tak. Takže my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího videa. Tentokrát už jsme se slibovali minulé, budou nějaký ty zakázané látky, máme to nějak připravený, takže to bude taky možná zajímavý, že to bude zase takový všeobecný náš názor, protože supertrenér.cz a kulturistika komunicky říká věci nerovinu. Tak to je jasně tak. Takže nás sledujte, odebírejte Facebook, Instagram, supertrenér.cz i kulturistika.com. My se s Robertem na vás těšíme do dalšího videa. Objednáme ty jídelníčky a tréninky. Přesně tak, objednáme ty jídelníčky a tréninky. Tréninky a jídelníčky. Mějte se, ahoj. Ahoj, čau.